Včera jsem vám sliboval ještě jednu návštěvu Metalfestu do Plzně. A aby to nebyla nudička, tak vám dnes ukážu, že i takový reportér může zažít při natážení opravdové peklo. Ohlášené ojedinělé vystoupení dvou metalových královen Tarji a Sharon de Adel přilákalo do plzeňského amfiteátru obrovské množství fanoušků. Já jsem se velice na naše setkání těšil, to uznejte sami, takové krásné ženy a navíc bravurní zpěvačky nepotkáte každý den. Jenže co když právě reportér nemá svůj den? Tak třeba se může stát, že vám při rozhovoru dojde šťáva, prostě mozek vypne a vy si nemůžete vzrušením vzpomenout na jedinou otázku. Ale je hezky. Dobře, ale co když absolvujete rozhovor s Holandňankou a Finkou, na který nedorazí překladatel? To pak celou situaci musíte zachránit tím, že děláte, že máte z obou jazyků státnice. Ja paljon faneja, lämmin kuin missä. Ja hiki. Tahiti. Miluu Tahiti. Mm-hmm. And you? We willen graag een mooi festival, zoals bij jullie. Weet je, echt prachtig weer, weet je wel. En je hebt geen idee waar ik het over heb. Dat vind ik wel grappig. Ik hoop dat ze Nederlands kijken nu. Ja, het is echt grappig. Ja. I to se dá uhrát. Ale pojďme dál. Tímto degradace rozhodně nekončí. Tak třeba včera dostala zpěvačka tady nádherný dárek od svých fanoušků. Vytuněné auto, plné jejich portrétů a vyšitých jmen do čalounění. Ale co když nefunguje internet a vy dorazíte na plac a oslovíte úplně někoho jiného? How do you feel about this car? Já nejsem Tarja. Ty nejsi Tarja? Nejsem Tarja. Mluví to česky, ano, jste? Ano, já jsem fotografka, Veronika. Fotografka, Veronika. To není ona, ty, vypni to, vypni to, vypni to. V případě, že všechno máte zmáklé, může přijít na řadu další komplikace. A to technická. V situaci, kdy máte připravený intelektuální koment přímo na místě, nemusí fungovat mikrofon. To už máte všeho plné zuby a připravujete podepsání výpovědi. Ale aby toho nebylo málo, může se lhat i kameraman. V době natáčení si splete tlačítko a kameru vypne a naopak, když točit nemá, tak ji spustí. To potom máte krásné záběry bot, kalhot, a v nejlepším případě i sebe v těchto zoufalých situacích. V mém případě se tohle všechno včera nestalo. A tak otázka u těchto dvou krásných dam opravdu padla. A to o jejich rivalitě. Sice zpívají spolu, ale jsou jedna pro druhou konkurencí. Jak ji řeší? First we had a cat fight and then we said ah. And then they said, I think you're pretty nice actually. Why not do a song together? And you think? Yeah, exactly like that. I really do hate you. You're so goddamn beautiful, but... let's do a song together. No a že jim to zpívalo. Kdo byl včera v Plzni, jistě mi dá za pravdu. A vy doufám, že už víte, že být reportérem taky není žádný met. Tomáš Kraus, Prima FTV.